Kuše se už pomalu stává takovým klasikem mezi českými sochaři. Je určitě jeden z nejvýznamnějších. A ten význam se dá těžko definovat. Myslím si, že hlavní věc je, že žije v určitý jednotě vlastně toho svého díla a toho životního způsobu. Když víte, kde pracuje, v jakém prostředí pracuje, jak si to prostředí vytváří, tak si uvědomujete, že je to vlastně syn divadelníka, že to divadlo tam trošičku jako zůstává jako to určitý východisko, protože všechny ty jeho sochy jsou svým způsobem inscenované. A kromě toho je to vynikající, skutečně vynikající plastik, sochař, který umí vytvářet skutečně objekty, které mají dokonalé tvary a jsou nesmírně výmluvné. A protože je nesmírně pracovitý, tak jeho dílo je takový téměř nevšehledný chaos, ale není prázdný. Je to prostě plný, je to plný významu. Ten nápad na toho Oidipa začal úplně v obyčejně jako každý nápad, jako prostě v obraz sochy. Takový vlastně začalo to jako rozhovor s tou sfingou Oidipův. A rozhovor s něčím tajemným, s něčím neznámým. A pak mi došlo, že to není až tak důležitý, že důležitý je ten vlastně Oidipův rozhovor se sebou samým, hledání sebe sama. Tam je takový zvláštní paradox, že čím víc před sebou Oidipus utíká, tím víc se nachází. Já vás vítám na naší takové první poprázdninové akci, dneska je první noc, kdy máte jedinečnou šanci nechat se informovat o tom, jak to vlastně myslí Michal Šarše, proč to dělá, co ho zajímá, co ho nezajímá, co ho těší, co ho netěší. Stalo se z toho trošku teď v této chvíli pro mě do určité míry téma z Oidipa. Oidipa nejenom jako člověka postiženého osudem, ale něco, co je v té hře úžasný, v tom příběhu úžasný, a to je odpovědnost. Odpovědnost člověka, který má tu moc s ní nakládat, s tou odpovědností. A v tom je ten Oidipus jako nešťastná postava nesmírně silnej a morální, protože on vlastně, když objeví sám sebe, tak přijme svůj trest i svůj osud, který je teda hrozný. Je tady jeden stůl a druhý stůl, stále se to k té instalaci věc Oidipus a v podstatě ty věci, ty vlastně jsou nazvané jako inscenace. Vlastně jsem trošku se jako žíval do svýho táty, který byl divadelní režisér, a trošku jsem se jako režíroval po svým absolutně tu inscenaci, ten příběh toho Oidipa. Není to doslovný, samozřejmě absolutně ani náhodou, ale ten motiv krále, jakkoliv vladaře nebo padlého krále nebo prostě králů, se tady objevuje. Některé věci se dají neustále jako promýšlet. I když už jako ty sociální souvislosti nebo filozofické jsou jinde, tak přece člověk pořád o tom může přemýšlet. O tom třeba z pohledu křesťanského pohled na toho Oidipa.
co by se stalo, kdyby nezabil nevědomky toho svého otce, toho Lája? Kdyby tam fungovalo to křesťanský nezabiješ, tak jestli by tomu osudu uniknul nakonec? Proto jsem někdy ty věci, co jsem dělal, dával do tak jako trošku souvislosti ze svého pohledu samozřejmě, do souvislosti právě s tím pohledem křesťanským, který je teď nám vlastnější než vědomí toho daného osudu. Tak jsem vlastně dělal takový jednotlivý sochy, který dohromady skládali určitou instalaci jako příběh toho Oidipa, což je věc, která teda mě vlastně zajímá úplně snad nejvíc, to je příběh. I sochařsky, prostě nějaký vyprávění, že není socha jako jeden objekt pro mě, ale třeba několik objektů, který postihují třeba pohyb, vývoj, událost, že se to staví jako, když se staví příběh. A to se mi třeba strašně líbí na divadelních hrách a je to daný taky tím, že jsem v tom vyrůstal, že táta byl divadelní režisér a já jsem od dětství vlastně vyrůstal v příbězích. A ten princip příběhu se pokouším přenést i do té své práce. Jedna z možností je samozřejmě, že se zastaví čas, zastaví se pohyb, zastaví se figura, zastaví se objekt, to je jedno. A je to jenom ten okamžik. A já to vidím jako sled událostí, protože si myslím, že nic nefunguje samo o sobě. Věci fungují v nějakých souvislostech. Nic se nestane samo od sebe. Vždycky něco něčemu předchází a dál to pokračuje. Jako příběh, nebo divadelní hra, nebo román, má to nějakou mezi sebou návaznost. Tak, takhle vlastně ty věci teď cítím. Na té práci mě nejvíc baví ten okamžik, kdy mě něco napadne a věřím tomu nápadu. Protože nápadů má člověk spoustu, ale většině z nich nevěří, a když jim nevěří, tak ho nepotěší. To je jako první věc. A to mě hrozně baví, když už to mám téměř dělat a mám to dohromady. A já jsem si vlastně uvědomil, že možná někde se tam objevuje to z toho tát, že jako ten objekt režíruje. Tam si s tím, kterému něco inscenoval. Tak, jak začaly ty utečenecké vlny a teď pořád v televizi byly ty tábory a ty děti. A já jsem si říkal, jako, jak k tomu ty děti přijdou, když ty jako s ničím nemají společný a ty nic jako, za to nemůžu, na to, co mají, co prožívají. A tak jsem si říkal, jako, dá se to odvrátit, může se člověk odvolávat na osud tímhle, to slovo osud. No, protože já moc taky ty angažovaný, není mi to vlastní, tak se mi najednou v mysli objevil ten Oidipus, kdy ten příběh je taky strašný, jak říkal Václav, je zobecnitelný naprosto, takže jsem se začal věnovat tomu Oidipu. Mě to zrušilo už tím, že vlastně je to jako divadelní hra, je to epický příběh, tak to ve mně začalo vyvolávat takový různý, nejenom obrazově, ale i vnitřně to uvažování o osudu, o tom, jestli se mu člověk může zepřít nebo ne, nebo jestli vůbec existuje něco jako osud, nebo kletba, nebo něco takového. I tady se objevují teda věci, které se stáhnou třeba k tomu Oidipovi, stáhnou se k tomu příběhu toho Oidipa, ale věci, které už jakoby utečou někam. Tím, že v tom přemýšlení o tom jednom příběhu se najednou odhraje věc, kdy je člověk přenesený do jiného příběhu, kdy ta myšlenka mu poteče někam jinam, nebo mu něco z toho původního příběhu evokuje nějaký jiný příběh. A to se pořád snažím nějakým způsobem zachytit, to, jak myslím nebo přemýšlím o příběhu. Třeba ty reliefy, co tady jsou, tak ty jsem vybral schválně, protože jsou starší a ty vznikly po tom, co mi umřel milovaný dědeček a já jsem vlastně na něj vzpomínal, proto jsem použil ty výplně z těch dveří, takový, říkám tomu, rozhovory v kuchyni. Pro mě to je strašně silný symbol. Je to něco, u čeho já žiju, vlastně většinu života žiju u stolu, u kterých prácu, takže stůl pro mě úplně všechno. Je to moje krajina, je to moje loď, moje auto, moje všechno. A tak já ty stoly určitě všechny dělám teda, pozor. Nic není z toho, že bych někde sebral nějaký stol, či se já všechny dělal, ty se takhle objeví, ty malý nebo ty větší. Tyhle ty grafiky vznikly takovým trošku zvláštním způsobem.
jako, když jsem byl chvilku členem Mánes a spolku, tak oni tam měli takový zvyk, že někdo vždycky udělal nějakou kresbu nebo něco takového, rozmělo se to a dávalo se to jako nějaká taková, já nevím, pozornost členů. A já jsem tak jako frajersky řekl, že teda to udělám jako suchý jehly, pak mi došlo, že tisknout suchou jehlu je slušný, jenom já nevím, 30 kusů, oni chtěli 150 kusů. Tak jsem teda udělal těch grafik takhle pět, aby to bylo slušný. Samozřejmě jsem to netiskl, tady kolega Dušan Černý, který mě zachránil z toho brusoru, do kterého jsem se sám napadal. Ale ono to mělo potom pokračování, že potom za paní Gočárová, co to tam zpravovala, říká, ale Šarša, oni to nechtějí, oni jsou tady sami starší lidi a oni mají své starosti až dost. A bojí se to. Ale jinak já jsem dělal takové objekty, jmenoval se ateliér a tam byl ten motiv toho oběšence, to jsem se tím navíral. To, kdy člověk to umění už neunese, kdy prostě se ocitá na pokraji a je na takovém tom laně, tak já jsem to ještě jasně ustál, jo, ale ty moje postavy už to třeba neustály. Zase ten politikus, ten král, který hledá sám sebe. No je to taková hříčka, různý pohledy na vladaře, protože miluju expozice a odvážně jednu expozici egyptského umění v Marseille, v takové invalidovně jejich tam miluju a strašně se mi líbí věci za těma skleněnýma vitrínama, taky jsem dělal nějakou, pomáhal dělat jako tady jednu expozici archeologickou v Plzni, aby se hodně líbí věci za tím sklenu. Vlastně je to vyprávění. Je to zase další jako etapa toho, co pořád hledám. Nějakou formu sochařského příběhu, který má nějaký časový sled, nejenom tvarový, nebo tvarem si pomoct k tomu časovému sledu toho objektu nebo té sochy. Příběh v tom sochařství je pro mě absolutně samozřejmá věc. Nemyslím tím, že ta věc má obsah. To musí mít, protože jakmile věc, socha nebo jakýkoliv umělecký produkt nemá obsah, tak myslím si, že nemá ani moc velký smysl. Ale příběh je to, že něco vypráví. To, že prostě vědomně tam uskutečňuju nějaký posun v tom čase. Samozřejmě, že tím, že to říkám, že mluvím o příběhu, tím jako v žádném případě se nesnažím opominout tu tvarovou část těch objektů, těch soch. To je strašně důležité, bez toho by to zase ten příběh přestal fungovat. Takže je to taková jako symbioza podstatných pro mě věcí toho artefaktu, který se snažím udělat, který se snažím nějakým způsobem v sobě najít a pak ho prostě spodobit prostředkama, který mám k dispozici.